oblečený v černých kalhotách, bílé košily, a když ho oslovíte a zeptáte se ho, jestli zrovna on je pan Božský, tak od něho získáte knížku Božského bastarda. Ahoj, ty jsi Božský bastard. Ahoj, já jsem Božský bastard. Tak super. Tak já moc gratuluju. Jo, děkuji. Tohle je tvoje. Můžu se udělat. No já si myslím, že pan Božský je úplně přesně takový, jak stojí vedle mě. Musí být vzdělaný, musí být vysoký, musí být hezký a tady to v té knížce musí taky splňovat. Pan Božský by měl být prostě dokonalý. Pro pana Božského bych byla ochotná přečíst všechny tři díly knížky.